To je dobrý blázen. To si děláš prdel. Kam si na něj Roman sede s těma přízeníma letama? Vole, já jdu asi do hajzlu, mi to rozmrdá celý, vole. To nový, vole. Pirea, uvíj se. Tak asi na to nesedí poprvý, no. Víš, co si s tím může dovolit, no. To jde o to, jako, vole, jestli to má fakt tak zmáky, nebo jestli... Jestli to je chaos. Jestli se mu to nekouslo, vole. No, si děláš srandu. Ty vole, děláš se na tohle. Ty krásy. Vyškrtnou špičkou hagu si, ty vole, seže. Tak to už bych byl vyblinkaný. Já. To je hodně ostrý. Ty vole. Nejhorší je, že se tohle dostane takového toho proti. No. A s tím musíš počítat, prostě, že to udělá jednu hodně. A automaticky druhou. Automaticky jde po druhý, jo. No hochu, to nebyl daleko ode mě. Jsi až prdel. Jo. Už jste si jistý, že odjedem domů dneska? Polibek smrti. Co zbejmalo jako jo? To moc nechybělo. Dívej ten strom, jo dobrý. Romane, měl jsi pravdu, že lítá jakoby těsně nad náma. Až tak těsně jsem netušil tak teda. Tak jsem už jezdím jenom starý, mám. To by mi nasadil, kdyby mi rozbrabčil. Jak se schválně ještě podíval, jak je, kudy letí. Tak a pak to říznu. Váží ten motor s tím, jak když tím zakopne. Ty, pak to říznu. Měj se, ale to je metr nad zemí. Ne, tam mu ukopne hlavu, jo. Ne, tak to opravdu to nelítá tyhle poprvý. No to teda. Tohle to je frajer, jo. Oh, děj se! On musí v té poloze horizontální ubrat. Já se mu to přetočí. Vždycky ubere a on se mu přetočí. No to si děláš líně. To je hodně lepě. To je jako hardcore teda tohle. Jde dolů. Vždycky pomalí. A teďka přitáhnu. Myslím si, že Ondřej bude chtít dolů. To si děláš srandu. Jako. Robčo, máš co trénovat. To byla konkurence tvrdá. On sbírá špičkama řekvičky, vole. On si je vyhrabává. Jo, ještě na zádech, vole! Tak to bylo originální.